zasazen na trati, postaven pro silnice. Silný hesla, ne? Taky mám od téhle motorky vysoký očekávání. Je to další americký pokus postavit motorku, která by mohla padnout do vkusu i nám Evropanům, který přece jenom chtějí trošku lehčí, obratnější, hbitější a sportovnější motorky. Tak co myslíte, povedlo se to? Možná si teď říkáte, co to plácám o závodění, byť tohle s okruhovkou nemá nic společného. No jo, jenže v Americe je motocyklový sport číslo jedna, nebo hodně v popředí, je takzvaný flat track. To je americká verze plochý dráhy, kde se závodí na V-čkových dvouválcích, na delších tratích a válčí tam úspěšně Indián se svojí 750 FTR, z který vlastně, dejme tomu, vychází tady ta motorka. Když se podíváte na ten závodák a tuhle tu motorku, tak uvidíte, že ten design je fakt hodně podobný. Dokonce šli tak daleko, že tady namontovali stejný nebo podobný kola. Ten vzorek, možná si řeknete, že to na silnici nepatří, o tom si povíme dál, ale přesně tenhle vzorek používá Dunlop na svých závodních gumách. Tady je jenom trošku upravený, jsou ty kostky blíž k sobě, je tady trochu jiná směs, aby to mohlo být na silnici, ale jinak je to flat track, jak se patří. K tomu jsou stejný i rozměry gum, vepředu je 19, vzadu je 18 a dokonce v šíři 150 jenom. Samozřejmě, co by to bylo za Ameriku, kdyby tady nebyl pořádný dvouválec. Tenhle motor je 12-stovka, původně v uvozovkách byste ho našli v modelu Indian Scout. V továrně ho naladili tady na nějakých 123 koní a 117 Nm, přesný specifikace dole. A ten výkon podává v 8250 cca otáčkách, takže tohle to nebude žádný brundí bar, který se bude převalovat dole. FTR-ko je v nabídce v základní specifikaci, která stojí nějakých 380 tisíc, je to lehce po 400. My máme tu lepší variantu S, ta je 419 tisíc a přináší tady tenhle ten budík, který vypadá trošku jak namontovaná navigace. Je to barevný TFTčko, dotykový, umí to spoustu věcí, je to hezký. To je teda mazec, jak docela dlouho nabíhá ten displej. Samozřejmě startovat můžete teď, jak doběhne stříkačka. Ale to se načítá. Teď odklikneme OK a teď se to zase načítá. No a teď už to i ukáže, jak rychle jedete. Pak jsou tady štelovací vidlice, štelovací centrál, můžete si tam nastavit všechno a je tady pokročilejší elektronika. Můžete si tady nastavovat jízdní režimy, je tady kontrola trakce, kterou můžete vypínat, můžete si vypnout ABS. Mně se líbí, že je to hezky udělaný. Jsou tady pěkný detaily, jak designový, tak jsou tady pěkný šrouby všude, jak to má být, není tady nějaký hnusný železo z Ferony. Jediný, s čím se tak jako úplně nemůžu smířit, je tady ten držák za zadním kolem. To prostě teď frčí, tady je to fakt masivní železo, k tomu ty blinkry, no, dalo by se to možná udělat líp. Na druhou stranu, sem prostě značku nenacpete. No, zhruba nějakou představu to máme, tak se půjdeme podívat, jak to funguje na našich silnicích. Hlavním šéfem téhle show je motor, 12-stovkovej dvouválec, 123 koní, 117 Nm. Teď tam mám šestku a s tímhle velkým dvouválcem jedu 50. Jo? Chopper, řeknete si. Indian dělá choppery, tak se dá čekat, že to pojede kolem 2000, nebude to vibrovat, sebere se to v pohodě a to bude asi tak všechno. Jenže tenhle Indian není chopper. Dvojka. To letí! Ten motor je naprosto hladovej po otáčkách. Ten je hltá všema deseti. To je otesánek otáčkovej. Ten je prostě chce. Tohle je normální sportovní dvouválec, který je dole tak učesaný, až to není možný.
S narůstajícíma otáčkama rostou nějaký vibrace. To může být minus. Teď mám 3,5 a je to úplně v pohodě. Blbý je trochu, že jdou do řidítek. Když budete jezdit dlouho v kuse a tahat o 4 vejš, kde už to vibruje dost, může to být otravný. Ale ty vibrace jsou takový příjemný, takový ty dvouválcový měkký. Už ze své podstaty to není motorka na zdolávání dálničních nějakých vzdáleností vysokýma rychlostma. Ale krom toho, že tady na vás fouká, tak hrajou roli i ty vibrace, který teď o 4 to vibruje už slušně do zadku. A když chcete jet na 6 dlouhodobě, třeba kolem 6000, to je nějakých 160, tak to vibruje tolik, že z toho dostávají orgazmus málem i já. To nejsem holka. Takže to vrčí dost. Ono není divu, on ten zadní válec je skoro přímo pod vaším rozkrokem. Ve městě to dokáže dost topit. A to nejsou takový vedra. Takže v džínách to občas bude takový ošajslich. A ty vibrace, to je fakt zajímavý. Ale je to, když taháte, tak je to dobrý. Prostě patří to k tomu, je to živočišný. To se mi líbí a má to koule prostě. Má to koule, kterýma to masíruje vaše koule. Jo, tak to prostě je.